vás vítám u dnešního videa, ve kterém vám představím 10 plus 1 high-end kosmetický produkt, které nestojí podle mého názoru za vaše peníze. Na začátku bych jenom ráda zdůraznila, že se jedná o samostatné produkty a to znamená, že pokud mluvím o každém jednotlivém produktu, tak to neznamená, že bych si něco celkově myslela špatného o té značce jako takové, protože samozřejmě každá značka produkuje široké portfolio produktů a mnohé z nich miluju, ale prostě tento mi zrovna z nějakého důvodu nesedl a já vám v tomto videu vysvětlím i proč tomu tak je. No a začneme dnes u make-upu a obě dvě značky, které tady ukážu, tak jsou velmi drahé. Jedna z nich je Giorgio Armani a já Giorgio Armaniho a jeho dekorativní kosmetiku mám ráda. Je to takové 50-50 zrovna u této značky. A občas narazím na produkt, který je skutečně skvělý a někdy narazím na produkt, který je docela průšvih. A to se týká i tohoto make-upu. Tento make-up se jmenuje Lasting Silk UV Foundation, má SPF 20 a měl by to být make-up, který by měl perfektně vydržet na pleti a dělat krásný finish. A to, že dělá krásný finish, s tím souhlasím, ta pleť vypadá opravdu po nanesení naprosto nádherně, proto jsem se do toho make-upu zamilovala, ale pak přišlo obrovské zklamání, kdy po 2 hodinách jsem absolutně šíleně po tomto make-upu mastná. Já se teda mastím hodně, mám hodně masnou pleť, vy, kdo mě sledujete, tak to dobře víte, ale jsou make-upy, které na mě bez problémů drží 8, 10, 12 hodin a tento má problémy už po 2 hodinách a přitom stojí hrubě přes 1500 korun. Tímto majitelky masné pleti upozorní, že pokud tento make-up chcete, běžte si první prouzoreček a vyzkoušejte, protože můj dojem z tohoto make-upu byl posléze velice negativní. Druhý make-up pro vás bude asi obrovským překvapením, protože tento make-up má mnoho lidí rádo a já jsem se s ním vůbec nezžila a je to Marc Jacobs Remarkable Foundation. A mají ho rády majitelky jak suší, tak masnější pleti, ale čeho jsem si já všimla u tohoto ultra krycího make-upu je fakt, že zrovna v tomto make-upu vypadám o mnoho starší. Moje vrásky, které jsou spíše jemnějšího charakteru, se s tímto make-upem projevují doslova jako vrásy. A tento make-up si sedne i do té nejjemnější linky na mé pleti, do které může. Mě to hrozně mrzí, zkoušela jsem ho používat v kombinaci s různými primery, zkoušela jsem ho různým způsobem nanášet a prostě nefunguje to, my prostě kamarádi nebudeme, i kdybych se snažila, jak bych se snažila. Už se snažím mít ráda tento make-up déle než rok a pořád náš vztah nefunguje. Další fail mě opravdu mrzí, protože značku Urban Decay miluju napříč jejím portfoliem, ale tohle se z pohledu právě mé masné pleti opravdu nepovedlo. A je to tento sypký pudr, který se jmenuje Naked Skin Ultra Definition Loose Finishing Powder. A já ho mám v odstínu Naked Medium Light. Bohužel je to podobné jak s těmi make-upy, já po tomto pudru jsem velice rychle masná. On má sice takový krásný, úplně semišový, plišový finish, ale moje masná pleť ho prostě nedává, ten pudr. Ona je příliš agresivní na to, aby se tam ten pudr udržel, tudíž já potřebuji asi takové jako víc hardcore betonovací produkty, anebo naopak produkty, které jsou jakoby úplně lehké a s tou pletí tolik nebojují. Asi v tom pudru je prostě nějaká složka, která na mě nepůsobí úplně dobře a bohužel tím pádem tento pudr nespotřebovávám a pravděpodobně poputuje někde po rodině dál. Ale abych neskákala od jednoho k druhému, mám tady ještě jeden make-up, který je obrovským způsobem vyhypovaný po celém světě. A já jsem ho z toho důvodu hrozně moc chtěla, protože každý napříč suchou, smíšenou, normální masnou pletí ho chtěl a chválil. A to je Hourglass Vanish Stick Foundation. A já vám můžu říct, že na mé extrémně masné pleti to prostě nefunguje. Já se po tom make-upu poměrně rychle lesknu a přijde mi, že na můj typ pleti je ten make-up poměrně takový hodně krémový a těžký. Takže bohužel
Odrazu majitelky hodně mastné pleti, myslím si, že ten make-up za to nestojí. Stojí nějakých 45-50 dolarů a pokud si ho budete objednávat z Ameriky, varuju vás, myslím si, že vyhodíte své peníze. Doufám, že vás toto video svou negativitou neunaví nebo neznechutí koukat na mé další videa, ale bohužel tady mám další průšvih a to je slavný korektor Tarte Shape Tape. Já jsem ho hrozně dlouho zháněla, strašně moc jsem ho chtěla. Všude vyprodaný, hlavně takové ty střední odstíny, absolutně nesehnatelné, dá se koupit jenom v Ulta v Americe, takže nelítejte po Sephorách, je to zbytečné. Každopádně, pokud si ho chcete objednávat, jakože vím, že spousta Češek si ho objednává z Ameriky, za mě protože to je korektor, jeden z mála korektorů, který se mi slívá do vrásek, i když ho zapejkám, ten korektor, takže já nevím, co na něm všichni vidí, ale já na něm nevidím lautr nic, akorát to, že jsem za něho utratila asi 25 dolarů a úplně zbytečně. Dále se tady pustím do řasenek a první z řasenek, kterou tady mám, tak je High Impact Extreme Volume Mascara od značky Clinique. A vzhledem k tomu, že je na ní napsaná High Impact Extreme Volume, tak musím být docela ostrá, protože to je přesně to, co ta řasenka nedělá. Nemám po ní řasy ani husté, ani dlouhé, prostě výrazné, absolutně ne. Mám takové jako tři chudáčky, když se s touhle řasenkou namaluju a to teda zrovna nepatří mezi nejlevnější kousky. Myslím si, že nějakých 700. Za mě absolutně ne. Myslím si, že najdete takových minimálně 20 lepších řasenek v parfumerii než je tato. Trošku jiný případ je Better Than Sex maskara od Too Faced, která sice dělá hezký objem, ale za mě ta řasenka je suchá jak trout a já mám radši sice suší řasenky, ale tohle je opravdu extrém a tím pádem ta řasenka, prostě když ji chcete vrstvit, tak dělá takové ty jako kuličky, různě se tam jako drolí a dělá různou neplechu, jako ne, prostě ne za ty peníze, ne, nesouhlasím, nemůžu. Urban Decay Pair Version milionkrát lepší než tady tohleto. Alespoň z mého pohledu na mé jemné, měkké řasy, tohle prostě nefunguje. No a poměrně zklamání pro mě je i docela nová řasenka od Lancome a značku Lancome miluju, spoustu produktů od Lancome miluju. A Messier Big, za mě rozhodně není Messier Big, rozhodně to není pan Božský. Řasy mám po této řasence takové průměrné, neli podprůměrné a ještě k tomu to složení té řasenky je takové asi těžší, že mi špičky řas ohýbá dolů. Takže bohužel tohle je takový jako průšvih na druhou a určitě pokud koukáte na mé videa, tak víte, jaké řasenky za mě jsou nejlepší pro jemné, měkoučké řasy, jako já mám a jako má spousta nás blondiatých holek, ale tahle vám určitě dobrou službu neudělá. A pokud ji někdo máte rádi, tak mě nekamenujte, každý jsme jiný, každému sedí jiná kosmetika, já jenom říkám svůj dojem a za tuhle řasenku už bych nikdy neutratila ani korunu. Žel bohu to mám podobně i s tou tortinkou od Yves Saint Laurent, na kterou jsem hrozně dlouho čekala a modlila se, až přijde do České republiky. Protože jsem viděla video od taty, která na tu tortinku pěla ódy, točila celodenní video o tom, jak ji tortinka skvěle drží. Tohle konkrétně je Tatouage Couture Matte Stain od Yves Saint Laurent v odstínu 16. Přenádherný odstín rtěnky. Je to taková jako říčí textura, která se vám zažere do rtu a měla by tam držet. Ta barva je úplně uchvatná, ale já jsem si ji dala na rty. Zaprvé mám dojem, že docela vysušuje. Jako není to pocit, že by byla ta tenka těžká, ona je tenoučka, ale vysušuje docela dost. A druhá záležitost je, že jsem si šla dát jenom polívku potom a měla jsem na rtech pak jenom čáru kolem dokola, jo. Vůbec se nedalo mluvit o tom, že by se to jakoby zažralo ten pigment do těch rtů a zůstal tam nějaký stain. Absolutně ne. A tohle to za 1000 korun. Sorry, ale v drogerii už koupíte lepší rtěnky. A na závěr tady máme dvě lesklé záležitosti. První je od Bare Minerals, jmenuje se to Invisible Glow Powder Highlighter v odstínu Medium. A tohle vypadalo velmi dobře na první pohled.
Trošku to na mě působilo jako Hourglass a takové ty jejich ambient light pudry nebo rozjasňovače. A ještě když jsem si to nanesla na ruku, tak jsem si říkala, jasně, to bude hezké, to bude takový jako velmi decentní highlight, který se bude dát nosit úplně bez problémů na den, ale ono je to, jak je to zapečené a podle mě to není úplně jakoby zapečené, slisované dostatečně, takže vy to produktu setřete poměrně dost, ale on je takový jako z takových úplně mikrotřpiteček, takže ve finále to nemáte tady nanesené, ale máte to v podstatě na celém obličeji, protože to všude práší a padá a prostě nejde to, nejde to, nejde to, i kdybyste dělali cokoliv, tak to prostě nefunguje. A já si myslím, že to prostě za ty prachy nestojí. I vidíte, jak to zrcátko je zaprášené, jak ten produkt prostě šíleným způsobem práší. To se nepovedlo, bohužel. Tak to si nepředstavuju high-end produkt, který stojí 1000 korun. Jsem si vědoma, že poslední produkt, který tady ukážu, tak to bude hodně kontroverzní a prosím, neútočte na mě, je to čistě jen můj pohled na věc, můj názor. Chápu, že tento produkt někdo může mít rád, nebo chápu, že ho má ráda většina, ale já na něm zhledávám jeden problém, přes který se nemůžu přenést. Byť je to krásný produkt a je to Moondust paletka od Urban Decay. Co mi na tomto produktu vadí? Barvy jsou to nádherné, dobře se s tím pracuje. No a teď kde je ten problém? Pro mě ten problém s Moondust paletkou je ve chvíli, kdy já se s tím nalíčím, všechno to vypadá fajn a v průběhu dne prostě ty třpitky, ze kterých to je, začnou mi po obličeji opadávat a prostě v druhé polovině dne už začínám vypadat jako blázen, protože to, co bylo nahoře na oku, tak se tam sice nějaká část drží, ale zbytek máte různě prostě po tváři. Tady třpitka, tady třpitka, tady třpitka. A já takhle prostě nechci vypadat. Mně nevadí ty výrazné tóny. Já jsem schopná s troškou toho výrazného tónu vyjít klidně i do práce, když třeba jeden z těch stínů použiju na střed pohyblivého víčka, tak si myslím, že to není až taková divočina, ale nedokážu se přenést pod to, když to potom začne opadávat a bohužel nevypadáte zrovna úplně dobře. Takže ano, je to efektní, ano, při tom nanesení to vypadá dobře, ale podle mě, pokud tomu chcete existovat 12 hodin denně, tak to úplně nejde. Bohužel. Neberte to prosím jako útok proti Urban Decay, protože od Urban Decay tady mám opravdu obrovské množství produktů, které mi Urban Decay neposílá, kupuju si je ze svého a myslím si, že kdybych řekla, že mám v Urban Decay kolekci desítky tisíc korun, tak nebudu lhát a pokud bych řekla, že se to blíží ke 100 tisícům, tak taky nebudu lhát. Tuhle značku miluju, mám spoustu produktů, které pro mě fungují úplně tip-top, ale tento bohužel ne. A to už je z dnešního videa 10 plus 1 high-end produkt, který podle mého názoru nestojí za vaše peníze úplně vše. A vy mi dolů do komentářů napište, jaký je váš high-end produkt, který byl pro vás přešlap a řekli byste mi, že nestojí za moje peníze. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa.